se proberte. Čau. Čau. Co se děje teda? Pán tady říká, že jednám nezákonně, když tady řeším pána za zákaz zastavení. No. Že tamhle ta značka není platná, to je ta přechodná úprava tamhle, parkoviště Bucka na to. No. A Ta napravo není platná také. To druhá taky ne, že je špatně umístěná, že je křižovatka. Je umístěná v rozporu se zákonem. Dobře, v pořádku, takže dívejte, já můžu doporučit, vy můžete nebo nemusíte souhlasit s tím, že se dopouštíte přestupkového jednání. Já se žádného neporušuji, já se žádného přestupkového jednání nedopouštím, protože dokumentuji jednání policisty, který jedná v rozporu se zákonem. Já jsem ho poučil, že toto řízení, který on tady vede, tam lidi, kteří tady parkovali, tak ty, který vede, je v rozporu s zákonem tím, že jsem ho poučil, že jsou jednoznačně v rozporu a řekl jsem mu proč. On to neuznává a tím, že pokračuje, porušuje zákon o policii, opakované. To je teď jenom v pokusu. A co tím porušuje, prosím vás? Zákon o policii, protože každý policista paragraf je povinen jednat podle zákonu České republiky. Ano. Jestliže vyhláška říká, vidíte snad na tom P jako parkoviště dodatkovou tabuli bus? Já jsem si toho nevšiml. Já teď nic nevím, no jistě, že. Je tam značka P a pod tím napsáno bus. Jediná parkovištní značka je pro postižené tímto označené. Každá jiná určená parkoviště pro cosi musí být označeno dodatkovou tabulí. Takže zde není možno řešit za druhé parkování pod zákazovou značkou. Podívejte se, kde je hranice křižovatky. Značka zákazová je umístěna je v křižovatce, to znamená, že není platná po úsek za křižovatkou, za prvé. Za druhé, je umístěna dále jak 1 metr od okraje vozovky. Každá zákazová značka podle vyhlášky musí být umístěna do 1 metru od okraje vozovky, jinak není platná pro vztahující se vozovku. Dobře. Takže tím pádem obě značky jsou neplatné. Poučil jsem zde pána a pán chce pokračovat dál, nebo já nevím, co chce dělat dál. Protože tady jsou nějaké dopravní značky, které nejsou platné, takže jestli chcete v tom pokračovat. Já musím mluvit důrazně. A já takhle mluvím zcela běžně. Protože soudní síň je velká. A jestliže je velká, tak já nemůžu obsáhnout celou. Já jsem zvyklý tímto způsobem mluvit. Dobře, ale tak já vás žádám, abyste trošku... Já nemůžu mluvit jinak, protože já jinak neumím mluvit. No tak to je ale špatný. No to není špatný. Špatný je, že vám to vadí. Mám taky začít řvát, nebo... Špatný je, že vám to vadí. No to je špatný. No to bych řekl, že je to špatný, protože jako policista byste měl určitý způsob chování. Dobře, takže tohle nebudeme řešit, protože určitě chcete vytvářet problémy. Já chci vytvářet problémy, jediný, kdo tady vytváří problém je policista, který řeší úkol v rozporu se zákonem. Jak vyjádřit, nebo chcete mluvit jenom vy, jestli chcete mluvit, tak ne, já chci vidět, jestli se zúčastníte taky, 273 450 souběhu. Aha, takže vy jste nějaký právník, předpokládám. Jste právník? Já bych se spolu husy nepásl, abyste mě vyříkal. Já vám. Prosím vás, chcete teda se mnou vůbec komunikovat? Jestli se mnou nechcete komunikovat, tak nemusíme se vůbec Já jenom chci vidět, jak tady poučíte kolegu o protiprávním jednání. Takže chce skončit tady tím protiprávním jednáním, nebo bude pokračovat? Jenom na mě, protože to nemá smysl, aby jsme zbytečně oba. Takže prosím vás, jestli vy si myslíte, že se dopouští nějaké protiprávního jednání... Vy si myslíte, že se nedopouští? Právě jsem vás také poučil. Takže vás tímto žádám, abyste ukončil činnost policisty, který se dopouští nezákonného jednání. V první řadě, já nejsem inspekce, abych... Aha, takže policista, který vidí podle zákona policii, tak nesmí. Výborně, výborně. Vy mi nenecháte, ale já něco řeknu, já to ani nedořeknu. Protože co slovo to blbost. Takže pokud si myslíte, že nejsem kompetentní k tomu... Ne, vy jste povinen jednat, jestli vidíte, jestli jedná o nezákonný úkon. Čehokoliv, nezákonné chování, jednání, zákon o policii. Tady jsem vám řekl, v čem je nezákonné jednání a vy odmítáte vystoupit proti osobě, byť by to byl kolega váš. Je to policista, to v první řadě, já jsem policista, já nejsem jeho nadřízený. Jste povinen posáhnout, když policista vytáhne zbraň, vy proti němu nebudete jednat? Začneme znova. Si děláte srandu. Začneme znova. Vy mi ale necháte absolutně domluvit, takže... Protože to slovo to blbost. Tak ale mě tak mluvte tak, aby to bylo normální. Tu blbost mě nechte aspoň domluvit. No blbost nemůžu poslouchat, tom se jako velmi. Takže tak poslouchejte. Takže nebudete jednat. Nebudete jednat. Proti kolegovi, který jedná nezákonně. Já budu klidně o kousek dál, jestli si chcete projednat svůj vlastní řízení. Takže na pána teď nereagují, a potom můžeme, jestli vy si myslíte, že se dopouštíme nějakého protiprávního jednání, zavolejte si na linku 158, vyžádejte si inspekci, přijede sem inspekce, ta to bude řešit. Já to nebudu řešit přes inspekci. No musíte, já tady mám úžasný záznam a já to budu řešit rovnou přes prokurátora. Kolegu nějakým způsobem řešit. Takže ještě jednou, vaše číslo je 273 450, takže já jsem vás vyzval, já jsem vás vyzval k tomu, abyste podle
nechte mě domluvit. Vy mi předložíte občanský průkaz. Nechte mě domluvit, já se Vy mi taky identifikuju. skáčete do řeči, takže já si víte, jaký to je příjemný. Domluvte. Já jsem domluvil, předložte mi občanský průkaz. Takže znovu. Oznamovatel, takže mám nárok. Já nejsem ničeho oznamovatel, já jsem Ano, vy jste volal občan. na ulici 158, že se tady policista dopouští protiprávního jednání. No vy taky, takže s vámi se nemám o čem bavit. Tím pádem vy jste oznamovatel, jste povinen podle zákona o policii předložit občanský průkaz. Oznámení na magistrátu. Takže klidně si pojďte kolegu, ale předložte mi občanský průkaz. Já tomu zase tak teda nerozumím, ale jsem slyšel tady od pána, tak mi to dává docela smysl. Já to udělám jinak. Tady na mě máte kontakt. Já vás klidně zastoupím, naše občanský sdružení to zkousne. Takže vy pokračujete v řízení, jo? No já ho nechávám, vy pokračujete v řízení, na které jsem upozornil, že je protizákonný. Takže s pokutou. Vy mi tykáte? Prosím? Vy jste spolu si nepásli. No to teda nemohli. Já jsem byl úplně někde jinde v té době. Takže oznámení bude na magistrát, já Já vám vám O to myslíš, chlapče? s tím, že budete Co jste mi vyslán řekl? magistrátem. že budete Zopakujte vyslán to. magistrátem a ty se vás předvolají a budou... Chlapče jsem ti řekl. Mohl byste být aspoň trochu slušný? Vám se nelíbí, když má maminka říká chlapče? Já si myslím, že jednáte s policistou. No, to neznamená, že by zrovna nemohl být taky chlapcem. Já, Podle mě každý občan, který porušuje zákon, a to znamená porušuje občanský práva a jedná tímto způsobem proti zákoně, je pro mě chlapec. Takže Protože se chová zde zákon způsobem. dál, děkuju. Můžu projít? No jistě, že můžete projít. Nevšímej si tady tohle občana, řeš tady tohle pána. takže Zabraňujete mi natáčení na veřejném místě? Ne, to si natáčejte. No, děkuju. No prosím. taková horší volba, pokud znají, že jako za tomu... Keci. Co pak? Já jsem pánovi řekl, že oznámení je trošku horší volba, než kdyby to mělo. Na tom Jasně, takže nátlak. Výborně, pokračujte dál. Ne, pan souhlasil, tak jako já jsem dal na výběr, že jo? Takže co, jak je to teď vyřešené? Pan chce oznámení. Tak napiš oznámení. oznámení. Jo, nezapomeňte tam udělat paragrafový znění, a to si fakt jako počkám. Samozřejmě vám ukazovat nebudeme. No to teda budete. Z důvodu? Počkejte chvilku. Je to dneska správně zcela? Jsem to tempo od toho tam říkal. Já nevím, Je to zadarmo, že jsem si když to říká. Dobrý, fajn, já jsem právní zástupcem pána. Jste právník? Vyhlášením. V tom případě mi musíte ale ukázat průkaz, že jste právník. Tak teď znova. Nebo Pán mě zde vyhlášením prohlásil za právní zástupce, takže jste povinni se mnou jednat, tečka. Já nejsem povinen vám předkládat vůbec tiskovně občanky, to se hodně rychle proverte a vůbec vám nedám do ruky advokátní průkaz, protože s tím, proč policaj by měl chtít ode mě advokátní průkaz? Takže jste právní zástupce. Ano? Tak byste asi měl mít nějaký advokátní průkaz, ne? Že vůbec můžete být právní zástupce. A já můžu být právní zástupce, i když nejsem člen advokátní komory dokonce. Víte, co to je obecný zmocněnec či právní zmocněnec? Znáte hlavu 8 Ústavy České republiky? Každý má právo na právní pomoc? Aha! Policista je bezzubý. Kdyby jenom bezzubý, ale bezústavní, jak tak poslouchám.